Ty. Víš, hovorím to trochu jinak. Co to? A to je úplně rovnako. Ale nepovídaj. Jo? Tak si to zkusíme. Že má velko. Bible, Biblu. Oh, nie. Má velko. Mi nevidlu. Nie. Dobré, tak zkusme si to rozdělit. Takže, teď si to zkusíme poslavit na. Opakuj po mně. Ž má, má, vel. Dobré, trochu rychlejšie. Má, vel. Že má vel. Bibu. Nie, nemôžem ťa učiť. Kam jdeš? Je to stříhla těžké. Musím odjít skôr, jdeme na mám odvěř. Stoj! Zajtra mám ten konkurs. Já nič nevím. Byla karta sám. Flan. Výborně! Děkujem. Ahoj, Joey. Ahoj. Víš, to je včerajšou byla jsem univerzita. Můžu to vyzkoušet ještě raz? No nič, včera jsem to počúval a myslím, že mi to ide. Jasně. Ble. Chcíš? Nie, to až na to. Ty nehovoríš po francúzsky. Akože ne. Ja si myslím, že hovorím po francúzsky. A myslím, že tú rolu dostanem. Prečo si niečo také myslíš? Lebo ten fakt na kazete povedal, že výborne. Small, duple a blanco. Akože čo, kamoško, po francúzsky, nie?